Jak víte z minulých 90 vteřin, Gilu zmiňovala, jak jsou modeři důležitou součástí herní kultury a že si to všichni vydavatelé začínají uvědomovat. A pak vám přijde mod, který to podtrhne. Není totiž nic lepšího, než zjistit, že vaše hra, která je primárně dělaná z pohledu třetí osoby, by mohla být kruto přísnou FPSkou. Jako třeba The Last of Us, mrkněte na to. Hustý, co? Zlatý moderský ručičky. Mám to hodně pro vás, ale víc. Vítejte u 90 vteřin. Osobně jsem byl překvapen, že nová hra od Rocksteady, Suicide Squad, má vyjít už květnu. Po nedávném online debaklu se studio opravdu rozhodlo ale přepracovat velkou část hry, což vyžaduje co jiného než odložení, a to konkrétně na 2. únor příštího roku. Častým terčem hackerských útoků je multiplayer GTA 5 a jedním případem se zabývali i plzeňští kriminalisté. 21-letý mladík byl zadržen a obviněn v důsledku vydírání hráčů i provozovatele multiplayerového serveru. Hacker zablokoval přístup 75 hráčům, smazal důležité soubory a prováděl DDoS útoky. Mladíka ovšem vypátrala plzeňská policie. Za vydírání a hackování mu hrozí vězení až na 4 roky. Inzerát studia Hangar 13 prozradil vývoj nové Mafie. Hledá se hlavní designer umělé inteligence pro stealth a multiplayer. Sedí to se starými spekulacemi o větší linearitě a vývoji na Unreal Engine 5. Pokud jste někdy slyšeli o hře Trine, s touhle pohádkově stylizovanou skákačkou to bylo jak na horské dráze. Pátý díl se vrací ke kořenům. Nabídne fyzikální hádanky a zpátky je i 2,5D perspektiva. Na rytíře Fontia, čaroděje Amadea a zlodějku Zoju tak čeká nová výprava za záchranou země před armádou hodinových strojků. Media Molecule kvůli nové hře ukončují podporu pro Dreams. Úžasná platforma nabízející abstraktní umělecké vyjádření. To bohužel do země zabouchal tehdejší příchod Roblox editoru a teď hřebík do rakve zandal Fortnite editor. Remake Dead Space oslovil jistého Frasera Brumleye, jenž se zamýšlel nad tím, jak by remake vypadal v éře prvního PlayStationu. V Unreal Engineu tak vytvořil krátké demo, které si může každý zájemce do svého počítače stáhnout a zahrát si zhruba 15 minut demakeovanýho Dead Spaceu. Stejně úchvatně může imponovat osvětlení vašeho pokoje. Sponzorem dnešní epizody je totiž Corsair Murals, což je nejnovější funkce v IQ, díky které si můžete vytvořit dokonalé osvětlení RGB nejen vašeho počítače, ale všech periferií podporující IQ. Dynamicky můžete měnit oblíbené styly a přizpůsobit si osvětlení celé místnosti. Například díky podpoře zařízení Nanoleaf a Philips Hue. Více informací najdete v odkaze v popisku. A teď přichází bonusové vteřiny! Vzpomínáte na výbornou FPS akci Lawbreakers, která před 5 lety umřela a vzala sebou celé studio Cliffa Blazinskýho? Tak teď světla naděje, že se Lawbreakers vrátí. Možná vás ale bude zajímat, proč vlastně tahle střílečka selhala. Samozřejmě za to může smutné období vzestupu Battle Royale her, kdy větší pozornost získalo H1Z1, následně PUBG a nakonec převzal štafetu Fortnite. Lawbreakers, ačkoliv řemeslně udělalo vše pro úspěch, nikdy nezískalo dostatek hráčů. Dost hráčů a kritiků se ovšem shodlo, že kdyby se studio zaměřilo na single player, mohly nápady obsažené ve hře padnout na větší úrodnou půdu. Tvůrce Gears of War a Bulletstormu tak dost pravděpodobně láká na kampaň, která z Lawbreakers vznikne. Přesný plán se dozvíme prý brzy. Jestli tento týden přišlo něco nečekaně, tak oznámení Immortals of Avium. Hra vzniká pod vedením Bretta Robinse, bývalého kreativního ředitele Dead Space a Call of Duty. Nová FPS střílečka vypadá v ukázkách až překvapivě dobře. Nabídne 25-hodinový singleplayerový příběhový režim. Kouzla zde fungují na podobné bázi jako zbraně, tedy zastupují klasické granáty, odstřelovací pušky, brokovnice. Frenetickou akcí má připomínat hra Doom, ale přitom zachovávat estetiku mocného čarování. A to nejlepší na tom? Hra vychází z programu EA Originals, tedy kdy EA platí vývoj, ale nijak do vývoje nekafrá. Hra vychází na Xbox, PlayStation a PC v červenci. Málo kdy to říkám, ale tohle vypadá od EA fakt dobře. Zařízení jako Steam Deck otevřelo oči mnoha lidem, nejen v biznesu, ale i u hráčů. Skutečně není potřeba žádná specializovaná platforma. Dnes už si PCčko můžeme hravě strčit do kapsy a vzít si jej sebou kamkoliv. V následujících letech se čeká nával nových herních zařízení podobných Steam Decku. A proto v rámci Microsoftího interního hackathonu vznikl koncept, který počítá s takzvaným Windows Handheld modem. A koncept je to vesměs úžasný. Pokud by byl Windows nainstalován například na Steam Deck, přepnul by se do kompatibilního modu, nabídky by se přizpůsobily malé obrazovce a celá konfigurace systému by počítala, že je poháněna v handheld režimu. Bohužel vývojář za tímto projektem na Redditu zmínil, že interně nedošlo k velké podpoře a chybí prý vývojáři, kteří by se mohli věnovat naplno této integraci v systému. Věc se prý může změnit, až dorazí na trh více zařízení jako Steam Deck a bude je mít více lidí. Tehdy ale už může být pro Microsoft pozdě. Například protože SteamOS je v tomto ohledu, který je stavěn na Linuxu, řadu kroků napřed. A je to nic, z toho nebuďte smutní. Čeká nás super víkend, tak užívejte volno a do komentářů třeba napište, co přes víkend budete pařit. Já se konečně dostanu k DLCčku pro Frostpunk. Jo, pozdě, ale přeci. Tak ahoj u dalších 90 vteřin.
Nerušte mě a běžte si pustit třeba tohle video, které vám doporučil algoritmus YouTube. Ten ví nejvíc, co chcete vidět a... Nebo můžete mrknout na Indian Plus či Vytrženo z kontextu. Tam přidáváme pravidelně další bonusová videa. Já jsem všichni umrzli!